Ahoj lidi, je 4:30 ráno. My nemáme nic lepšího na práci a já jsem si řekl, že by bylo hodně, hodně fajn natočit Granny. Granny je dost populární hororová hra. Dneska se budeme bát, ale jestli se nechcete bát, tak v tom vám může zabránit jedinečný merch. Ogi merch, který můžete pořídit na realgeek.cz, první odkaz hned v popisku, a samozřejmě ještě k tomu můžete přikoupit úžasný náramek, a pokud chcete být úplně maximálně ochránění, tak toto video sledujte v mým merči a ještě zanechte like a odběr, jak mě, tak tady Peťkulovi. Jo, jinak čau lidi, já vás zdravím, já jsem Peťku. Aha, já jsem tě nedal příležitost, no nic. To ani v tom minulém videu bude. Doufám, že si dnešní video užijete a my jdeme zaplnout babičku. Petkol vlastně vůbec, budeme se nějak tak střídat, třeba jednou, ono tam se bude hrozně umírat, takže jednou se zahraju já, jednou Petkol. Petkole, víš vlastně, o čem babička je? O nějaký babičce? Přesně tak. Řekněme, že jsi nezbedný vnouček, který po večerce odmítá spát. A bloudíš se barákem a to se babičce nelíbí a tak na tebe vezme baseballku. I přesto, že když se na to tak dívám, babička vypadá jak dřevorubec nějaký, nepovedený. Takový fousatej. Babička vypadá fakt zajímavě, no. Dáme normal, darker, extra locks, na to kašlem, extra zámky na dveře, já už jsem si to četl. Víte, já už jsem točil jeden díl Granny, pak jsem zjistil, že se mi to video hodně nelíbí, tak jsem ho smazal, ale ono je to jedno, ta hra není zas tak progresivní a to dáme continue, tomu ještě rozumím. Get out of there, you only have 5 days. All you need is in the house and be quiet, cheers everything and Granny is crazy, good luck. So continue. Teď to načte, jo? Koukáš, načítá se nám hra. Slyšíte taky, doufám, tu hodně... Hodně dobrou muziku, hodně kvalitní. Hodně strašně dobrou muziku. Den první, já vám to přeložím, jo? Kdybyste nerozuměli, napište do komentáře, někdo vám tam určitě odpoví. Koukej, my se probouzíme v nějaké místnosti. Mám tady ovládání, jo? A v tomhle to pokoji, já když jsem točil to svoje video, tak jsem přemýšlel, kde může být schovaný klíč od těchhle z těch dveří. No a on tam není žádný klíč. Ty máš vzít vázu, a hodit ji na zem. Na tu zem. Teď se babička hodně naštve a přijde se na tebe podívat. Ale ty jsi chytrý kluk a zalezeš pod postel. Vlastně babička ti odemkne dveře do tvýho pokoje. A jelikož je babička starší paní a sklerotická, tak zapomene za sebou zamknout. To je takový velký triček, víš, jak jako už jde. Už je tady. Ty jsi to slyšel? Ne, ale viděl jsem, jak tam ta její palička prochází přes texturu. Hra je velmi kvalitní. Tady je nějaký ještě stealth mod. Babičko. Bába blbá. Jsem si prohlídnout barák mezi tím, tady jsem třeba ještě nebyl. Dveře, jasně. Mě dveře fakt třeba docela zajímalo, jaký má nábytek. Co děláš? Co je? Wow! Ježíš Maria! Viděli jste to taky? Ne, to jsme byli fakt na hlas. Ona je fakt jako půl pátý ráno. Babička jako si nebere žádný servítky, takže hraje progresy, hele, je těch 5 dní, což znamená, že máš 5 pokusů, jak se odsaď dostat. Dveře už by měly být teďka odemčený. Jestli se nemýlím. Tak ne, tak zase ho s něčím hoď o zem. I když mám pocit, že to, jak se s těma dveřma zacloumal, to už babičce se stačilo na to, aby zjistila, že seš nezbedný vnouček. A že už spinkáš. Jsi viděl tu paličku, jak prochází přes ty dveře. Hustý. Hele, už se tady štráduje. Ne, čum, to tam něco lítá? Teď to zmizlo. Já jsem to třeba vůbec nevěděl. Šla nahoru, to je dobrý vědět. Už ne. Naštěstí je tak blbá, že tě vidí zajít za tu postel, ale stejně tě nenajde. To jí drbou palce. U nohy, ona má určitě doostříhaný nechty. S těmi kleštičkama. Co kdyby jsem zase vylezl ven? Zkus to. A zpátky zalezl. Neviděla mě. Babo. Tak prolez dům, nebo já nevím, jak by nás tam před ním dostala. Já mám pocit, že má schopnost teleportace, protože jestliže teďka zase utekla nahoru, tak ty se můžeš podívat dolů a já mám pocit, že ona tě stejně jak dostane. A co to je za zlou babičku? Ta hra se jmenuje Babička, to je tak všechno, co vím. Ale můžeš to jít zjistit. Takový stealth mod, já bych tam proběh upek. Emil Zátopek. Zabíjení zemek Emil Zátopek. Babička tě čapne za nohu. Víš, to je past, aha. Ona semka dala past. Tak není šlápni. Tak jo. Co se může stát? Au. Babi.
Neuvaří. No. Neuvaří, nevypere, vole, s pasmi semka dá. Aha. Jo, takhle. Cool. Dobrý, no. Tak den třetí. Den, hraju já. Den třetí. Tak jo, tak teď to komentuj. A budeš říkat vše, co vidíš. Honzík se zvedá z postele. No, jako s tím mám většinou problém. Bach na to, už stojí na zemi a chodí, chodí. Rozlíží se kolem a bere dveře, otevír, ne, je otevřeno, lekl se, tak vrací se zpátky, čeká. Čeká, jestli přijde babička. Babča je jedna vypelichaná. Jestli už mu konečně nese to knedlo zelové pře. Já si myslím, že babče vypadly zuby a teď tě nemůže najít. Ty jsi blbej, ty jsi blbeček. Adrenalin stop. Dobrý, dobrý. Babi? To je ale čilá babička, co? To až na kole našla. Až na kole našla, dej mi ještě jeden pokus, já to musím proběhnout. Co to se stane, až to pokazíme? Třeba dáme další pokus, uvidíme. To je 10 minutek, to stačí. Nebo mám dát nějaký proběhni speedrun. Proběhni to úplně speedrun. No, to říkám, ne? Úplně pra. Už jde, už běží, už si pro tebe běží. Brácho, to nedáš. Jo, tady je to obíhatelný. Kámo, ty vole. Pojď, pištělo! Zdrhni! Pištělo! Pojď, běhej! Běhej! Bacha, tam byla pas, nebo co to bylo? Dělej, šup, pod postel! Hop, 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 teď tě viděla, teď tě rekne. Myslíš, že bude zase skočí, na kole, no? Po tobě skočí. To jsem říkal, já jsem to věděl. Fajn, dobře, dej si ten speedrun tady teďka. A chvíli budem čekat. Ok, já tu bábu tu pranknu, jo? Prank? Na učitele. Já si myslím, že to byl prank na babičku. Říkal I see you nebo I hear you? Nevím. Čekuj to, co udělám, až tam vejde, jo? Já před ním vlezu a se zalezu zpátky, se mě uvidí. Ty dostaneš po hlavě. Vidíš, už jde. Pojď. A teď zalezu. A babče, že up? Ukáž. Co se stane? No jo, tak mě viděla. Hlupačka. Já jsem se nelek. Já nechci se chlubit, ale já už jsem to teď zvládnu. Co se to děje? Počkej. Co se to děje? Pokračujem, nebo? Nějakej sklep, počkej. Počkej. Bába, ne, zabíjej nás. Prosím, ne. Taková želatina, že jo, se to jmenuje. Gilotina, no. Ty practice. Počkej, co je practice? Granny is not home. No, you can explore the house, but the completely free from danger. Podívám, dámy a pánové, rozhodli jsme se, že protože ano. S babičkou nám to nejde, tak si vyzkoušíme ještě projít dům s váma a třeba najdeme nějaký secret společně. Jo, jdeme najít easter egg. Tajný dveře. Proč tam teda taková strašidelná hudba? To netuším. Ale jak se dostaneš ven, když tam není bába? No, babička, já si myslím, že bude odemčí, no. Asi jo, no. Já ti ukážu tajný dveře, jo? Jako, nechci se chlubit, ale tohle je easter egg na tajný dveře. Brzy se vrátím je na dveřích. A to jsou právě ty tajné dveře, protože ono, o nich nikdo neví. A já jsem slyšel, že se ve hře zobrazují jenom když hraješ kolem 4. ráno. Takže má tady kuchyň, schválně. Mikrovlnka. Ty vole, já se ho lekl. Special key. To bude určitě na ty dveře, kámo, pojď zkus to. Jde to? Tam nahoru, tady nahoru, tady, ne, to je kód, sakra. I need a padlock key. Code. Hej, to je těžký. Takových věcí musíš najít. Počkej. I need a master key. A k čemu je tady to, tak to musíš něco jinýho? Hej, na to Tam máš kladivo? Tady je hrozně moc věcí, které musíš najít. Tady potřebuješ nějaký glitch, pojď, třeba to byl tam ten, co je v těch dveřích, zkusil. Úplně, to je trénovací mod, že jo, tohle z toho. No jasný, tady můžeš cokoliv, tady není babička. No a pak otevře ty dveře. Když tady je nějaký string, když ho přejdeš, tak to zazvoní. Oh, to je jako, že dá vědět, že jsi byl u těch dveří, takže to musíš obejít. Nemůžeš jít tam tudy, no. Když tam tudy půjdeš, tak ona o tom bude vědět a zachytí tě. Tím pádem to musíš obejít. To je tak chytrý. Nic. Blbej klíč. Tam něco bylo na stole, jsem viděl, myslím. Jsi tam nadskočil, no. Shotgun? Část shotguny. Aha, ty si můžeš udělat zbraně. Co to je? Nevím, jak tomu říkají. Hammer? Ne. Vincendo, to je jakoby... Naviják? Ne, no... Rukojeť, prostě taková... To tady asi nikde neto, to potřebuješ použít jinde. Ale kde? Páni!
Já si myslím, že je tu ještě tolik tajemství, které musíme objevit, že bych si to snad i nechal do dalšího dílu. Ne lidi, vážně, chtěli jsme si zkusit takový Let's Play z hororové hry, která vlastně po půlce videa už ani nebyla vůbec hororová, ale to vůbec nevadí. Našel jsem playhouseky. Chtěli jsme si to zkusit a vypadá to dost zajímavě. Pokud byste chtěli víc videí z hry Granny nebo z jakýkoliv jiný hry, nezapomeňte mi to napsat do komentářů a dát like pod tohle video, ať vidím vaši podporu. A já se na vás budu těšit, možná i společně s Petkolem, zase u dalšího videa. Mějte se krásně, díky za sledování a štrachuždár! Čus! Konec? Jak dlouho tady ještě chceš být v této poloze? 20 sekund.